Ale vítejte u 145. breakdownu. Dneska BJP, tam vidíte dvakrát. Kluci jsou připravení. Radim je Vegas samozřejmě připravený. A já jsem tady zapadl někde v jeskyni, protože auto nám nejezdí ani jedno v tuhletu chviličku, respektive Chevy nejede a Mercedes už je pryč a já sedím v garáži vedle motorek aspoň teda, ale nějak se blbě natáčí, takže jsme radši udělali onlineový díl, abyste nepřišli o svoji pravidelnou dávku emocí. Máme tam proběhlý KSW, Vanko, PFL, UFC a hlavně nás čeká UFC 300, čeká nás PML a určitě ještě něco, na co si vzpomeneme. Každopádně vykopáváme díl a máte se na co těšit. Jdeme na komenty, YouTubeový nějaký, co? Já se to vemu za Honzu, kdyby mu to haprovalo. Já ti děkuju, Pavle. Joker, tip na knihu. Život v kleci 2, byli jsme i před MMA Shorties. Autor Zdeněk Bart, nakladatel Neruda Production SRO. To bych si přečet. To myslím, že by byl Jo. takový krásný chvalospěv na OKTAGON, to by bylo nádherný. Mohl by to být jenom souhrn těch komentářů všech, ne? Já myslím, že Ty ty bys to vole, vydal vydalo, na no. knihu. To je pravda, no. To byl taky zajímavý koncept, to by možná nebylo špatný, to udělat nějakou knihu o komentářích. Ale Ta potom by dolné hony. neprošla cenzurou, ale že jo. No, to je taky pravda. Dolné hony se vrací k naší debatě o jedničku Evropy, která rezonuje napříč dílama. Pak asi o postavení dané organizace určitě rozhoduje pozice zápasníků ve světovém žebříčku a jejich počet dané organizaci. Myslím, že KSV má víc zápasníků okolo 50 a lepší ve světovém žebříčku. Já už bych do toho nezabředával. Já bych jenom řekl, že tohle to hezky shrnul. Myslím, že Marian Schuster na e-sportu má nějaký jako absolutní čísla k tomuhle s tomu srovnávalo OKTAGON na KSV a tuším, že tam KSV, nechci kecat, když se na to podívejte, bylo třeba 50 lidí, teď jim zdával top 50 nebo top 100 a třeba OKTAGON na nějakých 43, že to prostě jako bylo o něco méně v V těchto těch číslech. první 150. První 150, OK. Jsou tam vlastně jako tři organizace vedle sebe, PFL, KSW a OKTAGON. A nejlíp z OK. toho vychází jako dle čísel, tak KSW. Hele, tak jo, tak to necháme zatím ležet, protože už je to třetí díl, kde to řešíme. Pojďme se k tomu vrátit za rok a možná budeme mít něco nového. I Tak když jak říkáš. to je zás tu odpověď vytáhnou ještě dřív, ale Tak on hned se to to ještě chytne vrátí, zatím. neboj se, jak bumerang to bude lítat. Adam Audi, díky kluci za díl, dost mi to pomohlo. Tip na knihu, celá série Her o trůny nebo cokoliv od našeho spisovatele Františka Kotlety. Vidíme se na sledovačce. Yes, Adam zase běžel závod, co šílený. Adam má za sebou pouhých 113 kilometrů, který dal za 19 hodin na nějakých 50 něco minut, jsem koukal. Já to běžel s ním v V hlavě. duchu, v duchu. Přesně. Po té 113 jsem se dal, jestli jsem mu psal, že jsem dal ještě 5 jako na výklus, to už jako Adam nedal, ale cením a sledoval jsem tu jeho cestu a neuvěřitelný. Podá Hlavně ono 113 kilometrů. jako to není 113, to je 113 s převýšeníma No ještě, že jasně, jo? no jasně, tam ty bylo jako to. Dobrý A kopce, prej, no, takže... budu vám dávat každých 10 kilometrů updaty. Dobrý, už to máme skoro za sebou, už 20 kilometrů zdoláno. Magor, no, tak vidíme se v sobotu, Adame, těším se. No a na druhou stranu, jak ti videí vždycky jako šel, tam neběžel, potom se ho viděl s jídlem s pitím, tyhle to umí každý, že jo. Jako Víš co, jo, no, mezi těma je storíčkama tam prostě jedna nějaký koloběžce nebo na něčem a víš co, taky Instagramový běžec, nevíš. že jo, jenom. A jo, je to jasný, Chudák. fakey, vole. Nasledovat se bude jen celou dobu běhat, aby nám dokázal, že fakt jako běhá. Mu tam přines to rotoped. Tam jsou schody. Jo, jsem No, na tak. konverce Nebo ten zblížení. plášť. Tak, František Halíř, Zdeněk Bart je Caban, nevím, a neví, o čem mluví. No, Neví. to se Zdeňkovi nebude líbit, ty jo. Jakub Bolek píše, že diskuse teď jdou hero, takže děkujeme za Děkujem. podporu. A pak tady Dolan Duck na to téma, jak jste tady řešili to sponzorství v KSV. Mít takový jediný kritérium, že je to dobrý, protože to přinese zápasníkům peníze navíc, je podle mě blbost. Že to přinese peníze, nemá nic společného s tím, jestli to má nějakou úroveň. Stejně jako by asi málo kdo kvitoval, kdyby se třeba Patrik za prachy od sponzora přejmenoval na Mountfield Kinsel. OK. Nevím, co to s tím má společný. Teda. Taky jako mě pobavilo to jméno, ale já si myslím, jako, že
je to docela jako klíčová hodnota to, že to pomůže těm bojovníkům, že víme, že v UFC je ten Venom program, který je jako dobrý, dostává nějaký peníze, ale víme, že dřív, když tam mohli přijít v nějakým jako tričku s logama, mít plachtu, tak z toho měli jako násobně víc peněz dlouhodobě a je to větší podpora pro ně, když už teda UFC má nějakou finanční politiku a tak dále. A myslím si, že KSV, že to dělá, samozřejmě není to vždycky úplně jako vzhledný, ale zas tam nejsou nějaký, já nevím, svastiky nebo jako cokoliv, co by tě mělo pobuřovat, prostě tam jsou loga jako sponzorů, názvy sponzorů, těm bojovníkům Hele, to jako pomůže, proč taky v mých ne? očích se zápas nezmění, když je někdo celý potetovaný, je to úplně to samý. Jasně. A já teď přemýšlím tady nad nejlepším, asi nejlepším slovenským MMA týmem, který se regulárně jmenuje Doxbet Spartacus Fight Gym a taky v mých očích se nějak nezměnili. Myslím si, že jako je to hlavní kritérium, ne? Že to ty fightři dělají, protože jim to pomáhá, taky dobrý záběr homolák. A jakože nějak extrémně to nepobůře, jak říká Pavel, no, nebo že by to změnilo cokoliv. Je to trošičku samozřejmě vadivý, jakože všimneš si třeba mlýnu Perner, když ho má někdo na zádech, viď, ale nevím, beru to jako součást v boxu, to tak taky bylo, třeba Lukáš Konečný vždycky měl reklamy. A když třeba ty lidi mají kérky a do toho je prostě jedna, dvě reklamy, tak leckdy si nevšimnu, že je to reklama. Jestli byli závodní týmy v motorsportu, tak všichni mají vždycky v tom názvu prostě nějakého sponzora klíčového, je to normální, jako ty Počkej, peníze. jak se jmenují české ligy? Tam mají vždycky nějaký sponzory, ne? E-pojištění a takhle. No tak máš třeba typ Sport Extra Liga, že jo? Třeba. No, tak to je ještě v pohodě. Ale tady se ten zápasník nějak nepřejmenovává, že jo? Ten to má jako No, Kinco se na bude přejmenovávat. nastříkaný, nastříkaný akorát při tom zápase a to je jako celý, že jo? Pak si to umé a zase jako jde život dál a máš za to jako peníze jako za ten zápas, že jo? Tak jako. Aldo měl, tuším, proti Merabovi nějaký tetování tady, takový, já nevím, jestli je to asi henna prostě, a jak se hrozně potil, tak v průběhu zápasu se mu to začalo smejvat. Ale tam No, to bylo jen tak, no. no i ty KSV reklamy, aspoň teda teď už se docela drží, ale protože dřív, když se jako víc jako šmejkali o klec, tak taky slezli, že jo. Jasno, a pak tam byl ještě komentář zase k KSV Octagon téma, tak to už asi nemusíme jako zabředávat, že tam prostě řeší, že by se ta historie jako neměla do toho zase jako tolik brát. Můžeme to probrat za půl roku znova nebo po Frankfurtu a řekneme Už si. minulý díl mi psal mladý Toušák. Honzo, ty se k tomu tématu fakt chtěl vrátit, co? Ty jsi potřeboval se to otevřít, tak už nebudu do toho zabředávat. To je vše z komentářů, pak tam byly nějaké algoritmy, poděkování a tak dále, takže máme komplet, co se stalo na YouTube. Tak čím to rozehrajeme z turnajů, který byly? PFL-ko asi podle pořadí by se nabízelo jako první proletět. Asi tam probereme jenom nějaký ty základní momenty, nemá cenu to jako projíždět celou tu kartu, protože to stejně nikomu moc neřekne, byl to první turnaj nové sezóny, byla tam těžká váha a ženská váha tam byla. Radíme, pomož mi. No. 125 liber, takže to je flyweight v UFC. Flyweight, OK. Tak jo, tak mám projet nějaký ty výsledky. Hele, určitě jako kdo zaujme na první dobrou, tak Oleg Popov, který porazil Steve'a Mouryho a svoji bilanci vylepšil už na 17-1. Takže to může být takovej černý kůň toho turnaje. Aha, vyhrál, to je ta těžká váha, jak říkal Pavel, vyhrál ve druhém kole na rány z krucifixu. Moury měl do té doby jenom jednu porážku a bylo to docela dominantní, takže 17-1 v těžké váze už je úctyhodný, takový trošku připomíná to Pavloviče, no. Pak tam byla Tayla Santos, která přišla vlastně z UFC a hned se zapojila do této sezóny. Porazila v prvním kole, dá se říct, že jednoznačně Ilaru Joan. A vlastně byl to souboj dvou Brazilek, takže hned si zapsala teda Quick Six, 6 bodů do tabulky. A zatím je na prvním místě společně s Dakotou Dičakovou, ke které se dostaneme. A říkám si jako, že ve finále, i když ty PFL, že jo, playoff mě tolik nezajímají, i když mě ty ženské kategorie tolik nezajímají, tak se jim povedlo tam nazbírat docela zajímavý jména, který se budou muset dřív nebo později utkat.
A když si vezmeš Tylu Santos třeba s Dakotou Dičevou, tak to je zajímavý matchup. Tam bych sice favorizoval Santos, ale je to zajímavý. Liz Karmuš taky určitě do toho má co říct. Myslím si, že to nemusí být špatný. A ta Jenna Bishop, neporažená judistka, taky to není špatný vůbec. No. Myslím si, že tam budou dobrý mače vyrovnaný na vysokém potenciálu. A to samý v té těžké váze, kde padnul Blagoj Ivanov proti Sergeji Bilostenimu. A musíme teda říct, že Blagoje Ivanova ukončit, to je úplně ne, No tak když ho ne, neukončíš ani nožem, právě no. tak Jo, tak oni jako mu je nějak to řekli, těžký zápas. že snad rekonvalescence potrvá 2 roky a trvala mu 3 měsíce. Nějakou úplnou šílenost, jak Conor po titulkové scéně, no. No, já se dělám. By the way, dokoukal jsem Roadhouse včera a mě Já to baví. taky, jaký včera. Jo, Jako... jako Murichovka prostě dobrý, tyjo, akčňák, jak má být, za mě jako fajn, tyjo. Jako sice spoiler, v tom závěrečném fightu by umřeli oba dva teda, jo. Tak 10x, ale tak to je klasika, Krvácení do mozku, frajer se sebere a odjede busem, no. Takže jako je, hodně mě to bavilo, no. A Conorova role tam sedla parádně, no. ne? To Hrál mě moc sebe, no. bavilo. V podstatě No, on. what's up, Felis? No a kdybych se vrátil teda k tomu Sergejovi, tak ten vyhrál jednomyslným rozhodnutím, což jsou jenom 3 body, že jo, ale cenný vítězství proti Blagoji Ivanovovi, který, že jo, i v UFC byl, se docela rovnal se špičkou, ty větší zápasy mu nevyšly, ale tady to bylo docela šílený, no. On přežil tam strašně moc úderů čistých, už to tam chvíli vypadalo na ukončení, ale je to držák, no, jak jsme říkali. Pak tam byl Daniel James, což je přemožitel Michala Martínka a ten získal rychlých 6 bodů. Ukončení na konci prvního kola porazil Marcela Golma. A Už to po jako... druhé. Aha. A vteřinku před koncem, že jo? Takže Jo. může být rád za těch 6 bodů. To je pravda, přesně. Pak tam byla zmíněna Dakota Dičeva, což je takový jako jeden z největších prospektů, co vnímám jako PFL, jak jako vizuálně, tak asi jako výkonnostně. Vyhrála v prvním kole, takže taky 6 bodů, řekla Radim prvním v žebříčku, má to 11-0. Myslím, že jako fakt jeden z největších prospektů, co tam teď je mimo UFC v rámci PFL. Jako z těch talentovaných mladých zápasníků, tak určitě ona, no. Jinak jako jim to taky stojí třeba na tom Cedricovi Dumbe a takhle, že jo, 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 to jo, jako v Evropě, myslím teď. myslím si v A těch mladých, takový ale ten neokoukaných přes, prostě přesně ještě. tak, jako talentovaná, tak určitě rozhodně Dičeva. No. Pak tam byla Liz Ty vole, Karmuš, on že jo, i kterou... Radou Uškrt odpadnul z PMLK, jo? Jo, to už je, myslím, že deal to informace, ale Okej, teď jsem taky okej. viděl nějakou grafiku k tomu. Pak tam byla Liz Mhm. Karmuš, kterou známe, že jo, ze zápasu s Luckou Pudilovou, ta vyhrála na body nad Julianou Velasquez. No, takže budu muset dohánět ty body Tak. oproti těm dalším favoritkám, co jsme zmiňovali, ale myslím si, že má jako má papírově na to porazit obě z nich, takže se to tam podle mě ještě jak dorovná. A pak ten Denis Golcov, Yes. který přerušil tu sérii Lintona Vasela, kterou jsme tu minule zmiňovali. No, dobrý výkon, Ale hezký. Linton Vassell byl v prvním kole určitě lepší a zase jako postupem času odpadával až Až odpad úplně, no. až od úplně no, jo, takže. A domlátil ho v backmountu až ve 3. kole, což jsou 4 body, jasný. A oproti tomu Valentin Moldavsky, ten vůbec se nezdržoval a Ante Deliu, že svěřence Mirka Krokopa. Jo, jsme říkali, že jsou to svěřenci Fedora s Krokopem, viď? Ráďo, Je to jasný. tak. Tak ho dokázal porazit už po 2 minutách, no. Jako nekompromisně. A Delia mi přišel, že to jako možná rychle zabalil, ale zase ono jako proti takovýmhle ránám od Moldavského, tak trošku, na jednu stranu se nedivím, na jednu stranu si říkám, že to zabalil rychle, ale tak v té těžké váze určitě se to dá pochopit. Jo, tak tam tě může nahulit i rána přes rukavici, to prostě nikdy nevíš. Někdy prostě jako tři vteřiny o sobě nevíš a rozhodčí tam skočí. Nemusí to být, že to zabalil nutně. No jasně. Tak Takže jo. připsal si taky 6 bodů. Tak to bylo první PFLko v sezóně 2024. Už příští týden, nebo tady ten No. týden se můžeme Ve těšit na další turnaj. čtvrtek. No, jasný.
Takže teď to bude týden co týden a vlastně to nějak asi letmo zmíníme potom, ono. Teď těch Určitě. turnajů, co budeme Jo, řešit, určitě, bude no. víc, takže do toho nebudeme zabředávat, ale lehce projedeme startovku určitě ke konci dílu na Hero Hero. Vanko. Co vezmeme dál? KSV? Já bych dal Vanko ještě, ne? Ať tě máme Jo, na Vanko a to je pak pravda. můžeme KSU a UFC dát to dohromady nějak, jako by ten Tak počkej, sobotní já se tady blok. rozkliknu. První vanko, který bylo tenhle týden. Promiňte, tak to byly Friday Fights, jasný. A tam určitě musíme vypíchnout pana Peacocka, jednorukýho bojovníka. Ale já jsem teď otevřel špatný turnaj, takže ještě musím nahnat čas trošku. A nebo prostě řeknu napřed ten turnaj, kde se v hlavním zápase odehrálo velký překvapení. Tahle pasáž se stejně bude jmenovat One Championship. A to taky nebude A slyšet. teda v první řadě na tom turnaji zápase. Cože? Že si Dobrý, vypadl jeď, zase na jeď, jeď. chvíli, jeď. Ale jenom Jo. chviličku, pokračuj. No takže řeším ten turnaj, kde byl Ercel a na turnaji se představili oba dva z bratrů Ruotolů a oba dva vyhráli na stejnou techniku, což bylo zajímavé v tom, že to je docela nestandardní technika. Přijde mi, že to hodně řeší dilema, kdy seš třeba v mountu, soupeř se ti otočí na bok, a nemáš úplně ideální pozici na arm triangle, protože není na zádech a nemáš úplně ideální pozici na rear naked choke, protože není k tobě zády a že tam prostě zavřeš takovou, já nevím, jak bych to popsal, oni tomu říkají ruvotolína, takže že prostě tam zavřeš rear naked choke s rukou, když to představíte vizuálně, že jako tady bych protáhnul tu ruku, ale on tady má tu svoji. A ne, že na to vyhrál jenom jeden z bratrů, vyhrál na to i ten druhý potom, takže oba dva ukázali tady tu zajímavou techniku ukončovací, s tím, že první byl Kate Ruotolo, který porazil Franciska Lo. Lo tam na něj zkusil naskočit triangle, ale se zlou se potázal. A musím teda říct, že ty Ruotolové jsou zajímaví v tom, že mají fakt tak širokou paletu technik. Ať už ty úplně standardní, který vyhrávají prostě nejčastěji zápasy, anebo ty největší highlightovky. Je jim jedno, jestli bojují o nohy, je jim jedno, jestli jdou prostě na trup. Je to tak šíleně komplexní hra a je vidět, že už ve 4 letech prostě věděli, která by je. No. Takže teď z toho těží a jo, ještě potřebuju tady opravit svůj renom z minulého dílu, protože s Izákem Mitchellem, asi se to tak čte, tak s ním byl v rohu Jakub Kačeňák, který je slovenský wrestler a já jsem tady minule říkal, že žije v Americe, on žije v Austrálii, takže Land Down Under a byl tam právě v rohu s ním. Ale bohužel, jak říkám, ten čel se zmíněným Ruotolem a ten, i když tam byly pěkný wrestlerský výměny, které byly nahoru dolů, tak Ruotolo pak tam udělal tu krásnou sekvenci, kdy vlastně šel do switche, chtěl prohodit pozici a když to vypadalo, že skončí ve spodní pozici, tak okamžitě udělal hip bump sweep, skončil v mountu a potom vyhrál, takže to si když tak najdete Ruotolo versus Isaac Mitchell. No a v tom hlavním zápase, tak tam byl Region Ercel, který měl nějakých 30 výher v řadě, ale hned v prvním kole mu Alexis Nicolas, francouzský neporažený bojovník, rozkopal nohy. Ve druhém kole mu dal knockdown a i když teda Ercel pak se začal chytat a došlo to na body, tak tam těsně prohrál. A byl to pěkný zápas, myslím si, že by tomu slušela odveta. A Ercel teda, který říkal, že by chtěl mít jako cíl, jste všichni na founu, co? Který Ne. říkal, že by chtěl mít jako cíl 10 obhajob titulových, tak teď bude muset znovu získat titul. Ale tady to byl kickbox a on ještě v Muay Thai tam drží titul, takže je možný, že bude obhajovat ve druhém sportu a pak se zase vrátí do tohohle. Tak to bylo Fight Night 21 One Championship a já teď potřebuji najít ty Friday Fights, kde byl Superbon v hlavním zápase. A to bude už jenom pár minutek, ten turnaj jsem neviděl, mám tady malý report od Sebastiana Macháčka. Ale ještě musím zmínit toho Peacocka, protože to je velká věc docela. Co ho zadej v Tapology? Friday Fight, ten hlavní zápas byl Superbon versus Marat Grigorian a Aha. viděl Superbon na body, tak Je nepletu to se. tak? Jo, je Je to to tak, tak? no. Byly nějaký kontroverzní názory, že to neměl vyhrát,
Ale jako co mi říkal Sebastian a co mi psal mezi těma kolama s tím, že on je teda velký Superbon fanboy, tak to taky musíme brát s rezervou, ale přijde mi, že i z těch highlightů, že to prostě Superbon měl vyhrát a že tam šlo o to, že on měl ty tajský zbraně, jakože kolena trefoval hodně, jo, i na spotky, všechno možný a Grigorian těžil z toho, že zkracoval a boxoval, že mu vnucoval tady ten styl, ale neměl moc velkou aktivitu a že vždycky prostě trefil třeba tři fakt dobrý komba, ale dostal 10 kolen. Víš, když zrovna ty výměny nevnutil, takže jako na to bodování východní by to měl dostat Superbon, no. Na druhou A počkej, jaká. s kickboxovými pravidlama, kde by nad kolenem nebo na ten tajský styl bodování nemuseli tolik hledět, ale evidentně i tak tam to bylo víc. No. Na furt do Asie, jak říkáš. Počkat, tak jo, první kolo Superbon, že tam sežral hodně low kicků, má rád 15 kolen, 10 jabů a že si ve druhém kole začal z toho Marata docela dělat legraci, rozkopal mu roundama ruce a že fakt jako hrozil jenom na blízko Marat a pak tam vždycky po každém dalším kole mi napsal dalších 20 kolen, dalších 20 kolen. Takže si myslím, že si tam prosazoval tu svoji hru hodně. Co main eventu vyhrál Nong O, ten bývalý šampion, který přerušil svou sérii asi 8 zápasů, který skončili před limitem, vyhrál na body. A kde máme toho Trevora? Ne, Trevora. Jakea Peacocka, kanadského zápasníka, který je zajímavý v tom, že na svý dominantní pravý ruce má tady od lokte jenom pahejl. Myslím si, že tam to nějak neřešili, že mu na to něco dávali, měl vlastně jako čistě jenom, ale že jsem viděl, že v těch organizacích předtím mu regulárně na ten pahýl dávali rukavici, protože když místo lokte dostaneš tady tím koncem, tak to už je nepříjemný a ten frajer krásně dominoval v tom zápase. Já nevím, jestli jste viděli ty výměny, ale on prostě má jednu ruku a stejně ti ty kopačky chytí, tak krásně přebírá kombinace, do toho ještě občas dá otočky. Fakt úplně nádherný, no. A doufám, že mu budou dávat nějaký matchupy. Ne, nechci říkat na ruku, protože není lehký zápas ve One Championship. Na ruku, ty píčo. Tak jsem to nemyslel. Ten zbraní. Sakra, už jsem to otevřel na tady to téma. Na tu druhou, že jo? Tak ještě řeknu, že v burgerárnách si dává jenom jednoručáky a tím to ukončím. Mě překvapilo, že on vlastně jako má ten pahel, má tam ještě nějaký takový, jakože to není úplně, já nevím, jak to říct, jako vzhledně zakončený. Že se právě tím, že mu třeba nedává nějakou rukavici nebo něco, protože, jako, že tam hrozí nějaký ipok nebo něco mi přijde, že tam má takový jako výrůstky, nebo nevím, jak to popsat. Že to tak, jako, čekal bych, že tam bude mít aspoň něco na tom jako daný, no. Zase, kdyby měl rukavici, tak nepoužije ten loket, že jo, který má ten pahýlek jako fakt krátký. Jako jo, jasně, jo, to jo, no, to je pravda. Že je to něco jiného než třeba u toho, u Nika Newella. No, jako Toho tam... jsem chtěl určitě taky zmínit, protože ten docela daleko to dotáhl v MMA a dokázal s tím i na škole wrestlit. Zároveň má i výhry na Rear Naked Choke, což je taky hodně úctyhodný a že jo, v WSOF zápasil s Justinem Gaethjem. Což byla No dlouho to jediná porážka, krásná štípačka, to jo. pak šel do kontendru a Dana ho nechtěl vzít, protože věděl, že by se zlou potázal v UFC a že by byla vlna kritiky, že ho tam vůbec vzali a nechali ho tam být zbytýho. No. Takže mu dali matchup, který v tom kontendru prohrál a od té doby jsem o něm moc neslyšel. Tak Šel ono, no. Do Bellatoru a Tak proto. v Bellatoru má teď konc. Myslím, z posledních 2 nebo 3 zápasů 1-3 bilanci, něco takového. A myslím si, že dlouho nezápasil, že snad zápasil v roce 2002 naposled, nebo 2021 dokonce, takže že o něm teď dlouho nebylo slyšet. Každopádně jako klobouk dolů před těma lidma, že jsou schopní s takovýhle omezení vlastně udělat nějaký způsobem přednost, třeba ten New World, jako ty jeho škrcení a tohle to byly úplně jiný a bránilo se to mnohem hůř, takže jako říkám, někdo neumí dát ránu ani normální rukou, na to, že jo, když tam máš pahel, takže Jinak viděli jste určitě takový ty videa s těma postiženýma na tom vozejčku, jak tam byli i s Grznárem měli video. ty jsou hodně zajímavý, no. No, Hele, to mají takový černý humor. přesně, a Jo, jo, to je jako jo, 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 jo. super, že si ze sebe tady ty lidi jako dokážou udělat srandu a vlastně si na tom
dá se říct, že budujou kariéru, jo. Teď jsem viděl vlastně, jak na Slávii jim vlastně Jindra Trpišovský, trenér Slávie, kopne na ně míč, že jo, jako přihrávku a hoši bohužel nestíhají, že jo, teda, takže. A mě baví, jak se oslovujou ještě teda, no. Jo. Ale jsou výborný, no, že prostě to berou, byť jako ten život musí být hrozně těžký, tak se snaží to brát jako S pozitivně a s humorem. tím černým humorem, jako že se snaží bavit ostatní, že klobouk dolů, no. Kort, Hlavně. promiň, jenom tady, kort v tady v té jako korektně politické době, Jo. že tohle to prochází, takže to je super. Hlavně jim ani nemůžeš nic říct, protože oni prostě můžou, víš co, No oni ho tam jasně. můžou. Tak přesně jim to projde, ostatně mi to neprošlo, ale když srovnáš tady frajera s jednou rukou, který zápasí na nejvyšším levelu, a pak máš frajery, který si vezmou dámský plavky a jdou plavat s ženskými, tyhle, tak to je prostě tak strašně daleko od sebe v tom světě, ty co. A Tak, nejhorší je, že je no. to povolený, že jo? To je na tom, jako, No. jo, že prostě chlap, který se nechá přeoperovat, vole, na ženskou, jde zápasit, vole, s ženskýma, tak To jako. jsme To ani si uvědomil. přeoperovali. Jenom identifikuje, to stačí už dneska. No, A on tak nemusí být ani já. přeoperovaný, no. Že stačí, když si řekneš, že se cítíš jako ženská a už máš spiračský rekordy a plavecký rekordy a tak dále. Na druhou stranu ten frajer, co byl jako spěračka, tak ten pak ještě vyhořel, tak to je úplně největší No, potup. jasně. Ženský a ještě stojí za hovno. Dáme KSVčko, teda další, Jo. tak jako na pořadí. KSV poprvé zavítalo do Francie. Vím, že tam byla otázka, možná to můžeme probrat i tady, že myslím, že to bylo na Hero, že se tam někdo ptal, jak je to s těma dopingovými kontrolami, protože jste to asi řešili v tom minulém díle. Hele, Taky prej nevím. na mátkový, ne? Si říkal, radíme. No, No, ne, takže. protože je potřeba říct, že to jako není upraveno organizacemi, jako má třeba UFC, má spolupráci teď s touto Drug Free Sport, nebo jak se to jmenuje, nebo dřív USADA, tak ve Francii je to tak, že tam je komise, což je věc, která třeba u nás jako stále chybí a nevypadá to, že by vznikla, a ta komise vysílá ty kontroly, takže je to vlastně nezávislý státní, bych řekl, jako orgán, nebo podle mě to spadá pod nějaký ministerstvo, nevím, nějakého sportu, nebo něčeho takového bych očekával. Prostě nezávislý orgán, který prostě dohlíží na ten sport, protože ve Francii, že bylo MMA dlouhou dobu zakázaný, poslední roky je to teda jako povolený, ale bylo to asi podmíněný tím, že tam bude nějaký takovýhle jako institut, který to kontroluje. Takže není to vlastně k vrží organizací, ale prostě ta komise nebo ta kontrola může přijít na kohokoliv s čímž, ale potřeba počítat, protože Na Johna Jonesa, víme, ne? no, tam by se jako mohl to skončit blbě, ale že komise může přijít na kohokoliv, taky jsme viděli, že už jako několik lidí chytli, že jo, takže je to takový jako ošemetný a je třeba s tím počítat a může to být nějaký argument pro některý jako organizace bojovníky, že ve Francii jako zápasy třeba nechtějí, no. A ještě to testování, aby si lidi jako představili, že to není, že ti tam přijdou, já nevím, týden před zápasem na hotel, ale mělo by to být tak, že testujou namátkově den před zápasem vlastně a pak po zápase. Takže vlastně to je Yes. jenom tady v tom jako krátkodobém termínu. Když to řeknu takhle, takže vlastně kdo umí pracovat nějak s tím dopingem, tak ví, kdy vysadit vlastně jako Nejlepší že samozřejmě je Nick Diaz, že jo, v tady tom, který že jo, s tím Takanorim Gomim si prostě to brko nevydržel dát, nebo nevydržel nedat ani 3 dny do zápasu a ani v den zápasu, no, takže pak z toho byl no contest. To byla jiná doba a tráva byla ještě zakázaná. Že? Tak. Ale když ten tomu turnaj, nevím, se radíme, tam chceš probírat něco jako z té Hele, spodní karty. je to vlastně, jak jsme říkali minule, že vlastně ta první půlka bude taková jako pro fanoušky asi méně záživná. Zápasy dopadly teda na body. Byť teda třeba ten Rošer Lábez s Bortoluzim, tak to byl docela dobrý zápas, Mě bavil i ale ten bivol teda. Ten tam to bylo nahoru dolů. no, Vypadalo to, že... hlavně ten druhý, jak byl neukončitelný, že jo, Právě no, právě. A jak pak vyhrál, že jo. Vyhrál. no, ale vyhrál, jako spíš bych to dal Bivolovi No jasný, ale objektivně. já vidím zelený políčko u toho druhého, no. Ještě. No, tak Že jestli si ve... na to koukal, tak jako Já vím, ale jakože ve finále kolik lidí to vidělo, historie se neptá a jako by... Bylo tam minimálně z Bivolové strany 4 nebo 5 pokusů o A škrcení, čtyřikrát nebo pětkrát to projebal, no bohužel.
Ale jako oškrcený, jakože hluboký škrcení. Právě. A ten frajer nic, ten frajer se ve třetím kole zvednul a začal se mu smát, že jo. Takže... To musí být super, no, tyjo. To ti zlomí asi morálku. Ale jo, taky docela dobrý zápas. No, každopádně myslím si, že zlom přišel až od toho souboje Light Zerhouny s Nyakitem, který skončil vlastně v prvním kole na submisi. A od té doby to jelo. Takže pak přišel na řadu Michal Martínek a ten to tam rozproudil, když to řeknu takhle. Že jako z toho byli i ty fanoušci ve Francii. Myslím si, že nechci říct, že nadšený, protože porazil jejich domácího borce, ale to ukončení se očividně líbilo. Takže... Ty vole, hoši zase po nějaký době a nějakou dobu naposledy vyšly věci z analýzy, takže jsem měl radost a Michal jako fakt tam všechno udělal dobře, no. Nebo tak jak jsme si představovali ve finále ten tlak, dokázal nastolit, furt ho držel na zadní noze a Prince nešel jediný nástup na takedown, protože fakt jako tam ty momenty vždycky prováhal, že když tlačíš, tak si je vytvoříš a když tlačí on tebe, tak na ně musíš čekat, no a vůbec mu to nechutnalo a ve druhém kole ta zadní sedla úplně mezi kryt krásně, že A on hlavně... vlastně, promiň, Jeď. mluv. Ne, jenom, že vlastně Prince nebyl v té těžké, nebo není v té těžké váze zvyklý na takovýhle atletický vlastně jako typy, jako je Michal Martínek, který vlastně navážel nějakých 108, takže kolik mohl mít v zápase Michal, tak 110, 111, něco takového. No, ne, kecám, on říkal, že ještě jak mu pracuje adrenalin a hrozně se potí, takže nenabírá nějak extra. A že z jeho, jsme to zrovna včera probírali, takže mám docela fresh info, že říkal, že on jak je jako postojář a hraje to na tu rychlost, tak se ani nesnaží se jako nějak to dohnat, protože ve finále je třeba 2-3 kila, to je jenom to, co sežereš a máš to ve střevech a to tě nějak nezrychlí, že jo, to jsi No akorát jasně. utahanější. Takže říkal, že si dává třeba 3 jídla denně a nesnaží se to nějak jako dohnat na extra 3 kila. Kdyby byl wrestler a tahal to na pletivo, tak to třeba může jako využít, ale tady by mu to bylo k ničemu. No. Takže je možný, že měl podobně nebo možná ještě o trošku méně, než navážil. No. No a právě Prince, že ho navážel nějak 109, ale v tom zápase určitě vypadal na kolem 115, něco takového mohl mít. A taky to bylo utahanější podle toho, no. A právě jakože Prince sice jako do té doby neprohrál v těžké váze, ale chodil se samejma jakože opravdu těžkýma váhama, kde když jsme viděli zápas, že jo, s Alexem Cvernou, tak ten takedown jako doručil v pohodě, protože Alex se mu nějak jako nehejbal. Když Ale to... on nejčastěji ty zápasy vyhrál tak, že ho třeba zkusili wrestlit a on to přetočil a tam je prostě vytrestal, no. Tak vyhrál ten titul v Hexagonu. Alex se No. hodil na první dobrou, že jo, ale taky prostě zatlačil ho, no. No a Ne. tady vlastně Michal skvělý pohyb hned od úvodu a vlastně se snažil jako to vyťukávat, přicházely tam ještě ty kopy. Myslím si, že dodržoval úplně superově jako ten boj na tu vzdálenost a vlastně se snažil si ho zaměřovat, což se mu potom povedlo v tom druhém kole a prošlo to tam pěkně, to zadní. Mně se úplně nelíbilo proti Stošičovi, že když zápasil s opačnýho, tak hodně chodil proti té dominantní straně, že jo, na svou levou a ve finále ho Stošič chytil na ten high kick díky tomu a teď se mu dařilo hodně zakračovat, no. Že byl hodně komfortní s tím chodit proti té silný, ale teď viděl, že Prince má silnou zadní nohu, tak se tomu snažil vyhýbat, vlastně ve finále tam Prince trefil jediný round kick, fakt čistě, no, ne čistě, do bloku, ale jakože to byla fakt silná věc. A trošku mě mrzí, my jsme si říkali, že třeba ve druhém kole už ve třetím zkusit high kick. A bylo tam už vidět, že proti těm direktům ten Prince uhybal takhle. Už tam na to byl prostor, no, ale nebylo to potřeba nakonec ani. A tak Takže dopadlo to dobře, jo, že? samozřejmě, a po těch 2 porážkách hrozně důležitý vítězství. Na bonus po zápasovej to nebude asi, ale ten asi dostane parnáse, že jo, za knockout. Ještě jsem nekoukal, no, No, ale ještě to nevyhlásili. možná bude víc bonusů, takže... A jak, a to je standardní, že to vyhlašují takhle až po turnaji pár dnů? Jenom.
Jo. Většinou třeba třetí den, čtvrtý den. Většinou se to objeví prostě, oni to totiž vyhlásejí ve videu, že jo. Udělají hned video a většinou tam máš submise večera, zápas večera a KO večera. No a tady byla jedna submise, nevím, jestli jako budou vybírat, nebo to dostanou dvě KO, že? Což je taky možný. Ale jako druhý konkurent je tam ještě v dalším zápase, že jo, Madars Fleminas, který jako poslal brutálně k zemi Artura Štěpaňáka, který mu tam dal ten loket, jakože fakt přesnej. Kelvin Kater u televize. Leonardo DiCaprio, Jo, přesně. jo. Takže to, no, ten se mu povedl a to je vlastně další konkurent vlastně v boji o KO večera, no. Ale Co, Fleminas je dobrý, jo, ty vole, no. že někdo jako tak nějak se lidi, myslím, že to byl Godard, na ten zápas, že pískal, teď se nejsem úplně jistý, ale myslím, že jo, že jako někdo si stěžoval nebo stěžoval, jako že zpochybňovali to ukončení. Za mě jako to bylo úplně na místě, Prince tam jako padnul, jak pytel do toho pletiva, Michal tam na něj nastoupil, myslím, jako, že samozřejmě asi tam třeba mohl dopadnout nějaký další úder, ale že by se nic nezměnilo a že jsem viděl nějaký jako diskuze, že to bylo zastavený moc brzo a tak dále, že bylo v pohodě, ale nemyslím si, že byl v pohodě, když tam jako po té rovný tam letěl do pletiva, takže Úplně bezvládně, že jo? A to jako no ono to právě. nevypadalo, jako že by to byl granát na 100%, ale frajer to prostě neviděl absolutně letět, no. Že Ještě spíš zrovna naskočil třeba dával jab a tím, šel proti tomu. jak jako spadnul, tak možná jako naskočil a Michal tam hned u něj byl a tam by byla kanonáda, takže jako za mě úplně, jako hele, popisoval jsem to jako perfektní výkon z toho ohledu, že prostě Michal nebyl v žádném ohrožení, měl celou dobu ten zápas pod kontrolou a pak tam přišla takováhle prostě jedna rychlá a hotovo, čistá práce. Viděl jsem pak nějaký výměny se Stošičem, jakoby pozitivní, že Stošič gratuloval Michalovi a Michal mu říkal, že mu prostě ukázal nějakou další cestu, takže taky, že vzal si z té prohry něco dalšího a teď to KO vrátil, zase předal dál. Jinak Poláci, co jsem koukal, tak si přejou zápas vlastně Michala Martínka versus buď Viktor Pešta nebo Štefan Vojčák. Já si To myslím, že jsou to bude hodný, ten ale. Bajor. OK. No ale Bajor ten bude chtít zápasit teď někdy asi. Okay. Taky jako jde hodně o to, jaký budou turnaje v České republice, že jo, příští. No tak Jako určitě budou příští. chtít. Říká jako, že množní číslo, jaký budou turnaje příští. Víš, že podle toho se to taky rozháže, jak dáš Čechy proti komu. Jestli dáš zajímavý matchup mezinárodně nebo zajímavý matchup pro Čechy. Myslím si, že se to rozsekne v příštích měsících, no. Michal říkal, že chce jako zápasit co nejdřív, že je prostě ready, že příprava výborná, zápas proběh dobře, takže chce být zpátky, ale přesně jako určitě Michal je jméno, který počítají nějaký ty český turnaje, nevím, jestli se teda dopadne nějaká ta O2 Arena nebo Praha, nebo obecně, jak se spekulovalo, takže taky to asi hraje jako v potaz, nebo hraje to roli, tak uvidíme, jak se to vyvrbí. Můžeme Pak dál teda tam na toho Flemina se s tím Štěpaňakem, jak už tady Radim vlastně tak nějak naznačil. No, ty vole, tak on to trefil úplně přesně do toho přískoku soupeřova, že mu to tam nechal v cestě, to je ten standardní zadní loket a nevím, jestli to bylo, jestli dal jab a loket, ale to je jako hustá kombinace, že vlastně jab dáš do dálky a pak počítáš s tím, že vlastně to nebude semka, ale jenom sem. Nádhera, no. Ani nebylo potřeba to dokončovat nějak, krásně ho vypnul. Pavle, víš, kdo je manažer Fleminase? Nevím, kdo. Jorge. Fakt, jo. No. OK, tyhle, dobrý veterán, vidíš. No a potom přišel na řadu asi největší smolař KSV za posledních 4 roky, Marian Žukovský, který se utkal s domácím Wilsonem Varelou a vlastně zápas skončil ve druhém kole po tom, co z ničeho nic, prostě jako Žukovskému vyskočilo rameno, jo. Ale vyskočilo takovým Po způsobem, zadním úderu. že vlastně i ten Varela se zastavil a takhle tam ukazoval jako na to jeho rameno, že No jo. to mi právě přišlo bizár, jako že si to nevšiml on, ale že No. mu vlastně ukazuje, hej, kámo, máš něco z ramene, potom se podívá a jo, aha, OK. A jak to bylo ještě vidět, jak mu to No, to je vyskočilo, že hnusný, jo? no. A on. Žukovský je Polák, že jo, a tvrdě jak, takže to mi skočí rameno a říká, nesmím to nějak znát na sobě, aby to nepoznal, že budu zápasit, dám to naskočit. Jak to ví, jak to ví? Takový ten klasický, jak tam vidíš tu kost, že jo, No, špičatou no, vždycky. právě, no. Já.
Jako Fuj. fakt to bylo hnusný, no a Žukovský, to je fakt jako smolář, po tom, co vlastně se zranil, já nevím, 5 minut před nástupem k zápasu s Parnásem na Koloseum, tak teď se mu stane prostě tohle z toho. No, Takže oba dva Poláci na turnaji padli, no. Jo. A Varela slavil, jak kdyby vyhrál titul, ty vole. No, to bylo Tak, ale jak bizarní. víš co, jsi doma, tak jako samozřejmě je to pozranění, ale asi se nechal utrhnout tu atmosféru prostě, no, ale jako víme, že po těch zraněních jsou takový jako sporný ty oslavy. Je teda fakt, že jako jsem nečekal, že Wilson Varela bude mít takovýhle ohlas v té Francii, že jako opravdu tam už to bylo stejný potom, jak v tom případě toho Salahdina Parnaseho, kterýho můžeme přejít, který Yes. nás asi nedal žádnou šanci Mirčeovi a vůbec se tam jako za ty 4 minuty prvního kola nedostal do problémů, no a pak tam střihnul jako kop na hlavu, který Ty byl kráva, no, nádhera. hodně přesný. A jestli jste si všimli, tak jak já myslím, že Pavel to přidával hodně do článku, když Mirča zápasil s Brichtou, tak byla jedna z fotek, kdy Leo dává kopačku a Mirča tam brání takhle. Jako, že tam zametá, myslí, že to bude týp nebo round kick, a přesně úplně ve stejné pozici byl, když mu Parná se dával ten high a trefil to díky tomu, že on jako se sklonil do toho a udělal přesně domácí úkol, no, Parná se. No já Věděl, jsem že to tak bude. měl hlavě brouka, protože jsem samozřejmě ten finish, že jsem říkal, že jsem někde viděl, a ty jsi to pak někde psal, že to bylo jako Volkanovský s Machačevem, což Jo, naštěstí, jasný, no, to... že jsem se nad tím zamyslel a nechtěl jsem jako nějak pátrat, ale říkal jsem si přesně přes ten vršek hlavy jsem to někde viděl v A poslední vyhle, no, ho době, trefil. no. A Volkanovský bohužel tady měl ruku a No bylo to jasně, taky k no. ničemu, že jo, letělo to semka. A to jsou takový ty, co tě nejvíc otřesou, protože ti udělají s palicí tady to, že jo. A to je nepříjemná baseballka. Takže Mirčovi nepomohl kemp v SBG. Ani Conor. Ani Conor. A no, tak teď uvidíme, kam Parnás se podívá. Jsem No zvědavý, tak. jestli někdy půjde do toho UFCčka, ale nedivil bych se, kdyby ne, no, kdyby hrozili letos. Můžu? Pavles už ví, jako tady cokoliv řekneš, vole, za informace, tak už je Jo, to hele, rychlý a... jako třeba má pravdu, no, mě jenom pobouřilo, jak píše to údajně, neřekne, odkud to má, Ale víš tak co, to je jenom píč. honí senzace, no, že se nemůže rozhodnout, jestli jako bude dělat reporty nebo drby, víš co, že to mi přijde takový, že... Ale na shorty spíšem clickbaity, vole. Ale Hele. tak Shorty to napíše podle tohohle zdroje, víte, no, takhle někoho se No, odkáže, taky aby se ne chtěl vždycky, ale hádat, to teda ten jo, no. Bartoš, no, aby to ne... Radime, Oči máš slovo, čistě na něj, Radime. samozřejmě, to nedělá jenom kvůli nám lidem. A... Ne, jenom, že včera jsem zrovna přepisoval vyjádření Parnáseho, který samozřejmě řekl, že první, co bude rozhodovat pro něj, tak jsou peníze, ale zároveň řekl, že jako to vypadá jako na KSV, takže Ale že musí je... přitlačit na prachách. No to jako prej s tím už nějak jako jsou domluvený a záleží jako v podstatě jako na PFL, jako pokavať nabídne jenom o něco málo víc, tak Parnas zůstane No jasně. v KSV, ale pokud by přišli jako s nějakou astronomickou částkou, tak samozřejmě se rozhodne to. Řek to dobře, když se ho zeptali, jako jestli chce jít do UFC, tak a pokračovat tam nějak jako ve svém odkazu, tak řekl, že odkaz mu účty nezaplatí. Takže no a UFC Jako... jako na tu první cestu vlastně je asi jako fakt, nebo první cestu, jako když jdeš z té organizace, tak jako si na astronomické peníze, když to řeknu takhle, jako nepřijdeš minimálně v prvních dvou zápasech jako v UFC, že jo? A Jako buď být nejlíp placená hvězda v PFLku, v KSVčku, anebo jít do UFC, kde ti řeknou, tak 50 plus 50 je v pohodě, ne? To si ani nemyslím, Ani to ne, že možná, by no. dostal, že by dostal podle mě tak 25 plus 25, možná Nádhera, no. A úplně, ale 30. můžeš dostat bonusy a je to příležitost, zápasíš před titulem. Asi. A pak Apex. A když je jako šampion, tak nedostane lepší prachy. No I tak takhle. nebo něco, jo, tak nedostane 12 plus 12, dostane 24, No. 24 třeba, jako. Jasně.
To měl Jirka, ne? V prvním zápase jako šampion Rizinu, tak měl Já myslím, že měl 24, ne? ještě o něco víc možná, jakože měl 3, jako... 3, 30 plus 30, protože 40 plus 40 snad měl až za zápas v To je Reyesem. možný. Jako bylo tam oceněný, že prostě jako je to zkušený bojovník, etablovaný, to jo, ale jinak oni to jako za 100 UFC, byť tam jdeš jako nějaký šampion dekorovaný, tak stejně to moc jako neberou v potaz úplně nějak jako Je viděl extrémně. toho Dejnu jak z mistru za stavárny, no. No, no, přesně, přesně. Úplně chci milion plus milion. Best I can do is 12 plus 12. Jo, Gamrot tam šel jako dvojnásobný šampion KSV, že jo, a dostal 20 plus 20 na začátek, že jo. Podle mě třeba, komu nabízeli raketu, je Soldič, podle mě. Že to bylo až takový jako velký jméno, že tam mu jako nabízeli víc, ale zase taky ne úplně, jako nebavíme se o 100 000, ale jakože tam bylo víc peněz. Teď bylo vyjádření od Lewandowského, okolik přeplatilo One FC KSV v bitvě o Soldiče, a říkal, že o čtyřnásobek. Jo. Neřekl částku, ale že dali čtyřnásobně víc. Jo. Takže... A to Soldič musel mít raketu v KSV, jako už předtím, ty krása. A jak Parnas říkal, že chce někde jako budovat ten odkaz, jako že mu nevadí, jestli to bude KSV, PFL nebo UFC, ale že prostě ho musí dobře ohodnotit. Takže. A jak je to teď, když jsme do toho zabrousili se Soldičem, teda on prohrál s tím Kadestamem, pak že tam byl ten suspenzor s tím Dagestáncem, pak ten zápas měl být znova, zrušilo se to. Ten Dagestánec už je v PFL-ku. OK, a se Murat, Soldičem? Murat Ramazanov. Yes. A nevíme nějaký update? Má teď mají mu ohlásit zápas teď. Ale jenom teď, než bych chtěl rozmíchávat zase nějaký ty debaty velký, jenom úplně krátce, protože je to takový, jako mi přijde takový, jako dvě linky vedle sebe. Parnase a Keita, kdyby se spolu potkali, tak nějaký jako jen tip, kdo by Ještě je tam ten uspěl. šampion z Cage Warriors. Jaký? No, ten šampion tý lehký váhy asi Hughes, nebo Jo, jak se jmenuje. Sam Hughes možná. No, jo, Paul. Paul Hughes, podle mě. No teď právě se řeší jako budoucnost tady těch tří prospektů, že jo, jako, nebo budoucnost. Keita jí spojil už s Octagonem, no, že jo. Teď se řeší vlastně Parnas a bude se řešit i ten Cage Warriors, takže... Jako, a to jsou tři největší prospekty jako v lehký váze, no, teď konceptuálně v Evropě. No. A jako Parnas, Keita, myslím si, že Keita má jako do Parnaseho ještě jako ten jeden level, že mu tam chybí. Jo, ale kdyby jsme tohle řešili zase třeba za rok, tak si myslím, že Keita bude taky díky tomu game changeru někde jinde. No, yes. Přemýšlím, ty ono je triky, že Parnas je levák, víš, ještě. Takže to by mu mohlo přidat něco. Za mě Parnas je kvůli zkušenosti a kvůli tomu, že je levák, a já na chviličku zdrhnu a za 5-7 minut jsem zpátky. OK. Jde vařit. No, hele, asi na první dobrou řeknu Parnase, protože má prostě třeba o polovinu víc zápasů než Keita. Zažil si tu porážku, kterou musel pomstít. Zažil těch, no, 5 kol má i Keita za sebou, taky s levákem vlastně, s Ironym. No, asi řeknu Parnaseho, ale bavíme se o hodně vyrovnaném zápase, kde yes. rozhodne nějaký blesku rychlej úder, který mají oba dva, že jo. Vlastně můžeme porovnat jejich soupeře, protože oba šli s Ivanem Buchingrem a oba ho de facto jako znemožnili, když to řeknu takhle. A jeden každý, jiným, každý jiným způsobem, no. No. No ne, to je takový, jakože vím, že se to jako spekuluje, jakože to jsou takový jako podobný typy, nebo já i vnímám takový, jako, jak jsou v té lehké váze, dvojnásobní šampioni a tak dále, že to jsou takový jako dvě linky vedle sebe, jako jdoucí svým způsobem. Jako pro Kejtu, že je vlastně jako zkušený v tom postoji, tak si myslím, že by mohla být velká nevýhoda jako v rozpětí, že jako Parnas by si ho mohl jako vypinkávat díky tomu, jak je prostě on je takový pavouk, má dlouhý nohy, no, jo, jasně, má, no. má dlouhý ruce, takže... A byl by to 100% zajímavý zápas, hele, blíží se KSV 100, kdyby dopadla nějaká kooperace, což je asi jako nereální. No jasně, ale bylo by to hezký samozřejmě, bylo by to hezký. Ale to... OK, už hele, pohárce radíme. Přesně tak. Delulu radím, ty vole. Ale bylo by to hezký. Přejdeme na UFCčko. Jo, já si jdu udělat kafe a hned jsem tu. 5 až 7 minut? Ne, dvě minuty, hele. Čtyři minuty, Magore. Dělnický Nescafé, pořádný? Už odešel? Ne, to jenom to. Kýval.
Vzhledem to UFCčko bylo další Fight Night karta, viděl jsem hodně takových jako mýmů na to předělový období mezi 299 a 300, že tam byly tuším čtyři Fight Night karty, který byl takový jako, ale nakonec to jako nebylo zase tak špatný, ale je to přesně to, jak jste se o tom bavili minule, že UFC musí doručit nějaké množství turnajů a potom ty karty vypadají tak jako, že jako A neurazí Homolák a řekl dobrou nenadchne. věc, že musíš všem podepsaným fighterům nabízet příležitosti Určitě. zápasit, víš, takže když to bereš z tohohle úhlu pohledu, tak dobrý a hrozně mě pokouší ten terč, co tam vidím u Radima. Jo, ten je Zaházel bych výborný ty vole. vždycky. Ale No. vlastně ten turnaj začal hezky tím ženským zápasem, který většinou tak jako se trošku podceňuje, že by to mohlo být takový jako nuda spíš, řeknu, nebo nějaký body, ale tady ta Kornole, výborný výkon, ukončení ve Ty krávo, druhém jako ten kole. zápis knee to the body and head Jako, kicks, no, to hele, je jako. příšerný, no. To chceš. Takže ta jako ten západ, ten turnaj hezky začala a jako nastavila hezký tempo. Pak tam byl Cesar Almeida, což je přemožitel Pereiry, tuším, jsem někde viděl, a pak jsem se na to nekoukal. Jo, v kickboxový přemožitel, ne, prohrál s Pereirou. OK. A porazil ho. Má to 1-2 s Pereirou, proto. Aha. A A je teda to... Dylan Budka dostal svý jménu, dostal na ní. No, dostal nabídku, No no. a i když tam jako v úvodu docela hezky wrestlil, dokázal toho Cezara dostat na zem, tak ten si tam dokázal odpočinout a takový zápas, který ho posune, no. Že tam se musel z něčeho dostat v úvodu, nebylo to, že byl vypnul na první dobrou. Určitě zajímavý prospekt, no, ale jakože Určitě. přijde mi, že Pereira je fakt ta velká výjimka, která potvrdila pravidlo. Myslím si, že taky narazí v UFC, ale může nám předvádět zajímavý výkony, viď? Tak víš, jsou to prejdy, to byly daný, jakože prostě přece jenom jako na nějakého wrestlera ještě vlastně nenarazil svým způsobem, ale tady u tohohle to člověka, který ho nechtějí úplně A taky, promovat hele, nějakým zápas jako s Michailidisem, extrémem. když si pustíš zápas s Michailidisem, tak ten ho tam v prvním kole docela jako házel, když se mu chtělo, držel ho na pletivu a Pereira chill, hezky v No želvě, jasně, no. pohoda, nevyčerpávám se a druhý kolo, naskočí koleno, nazdar. Kolínko a hotovo, no. Je to Nebylo o tak. čem prostě, ale taky úplně stejný scénář. Musel se dostat z nějakého trošku problému, nebo musel čelit nějaký nepříjemnosti a stejně to dokázal pak ukončit, takže určitě zajímavý prospekt, Cesar Almeida, 5-0, Přesně druhý tak. kolo TKO. Další neporažený borec Jean z Matsumoto, Brazílie. Přesně tak. Porazil 15-0, Arguetu. bojovník z LFA, vyhrál vteřinu před koncem druhého kola nad Danem Archuetou, přesně tak na gilotinu. A ty vole, 15-0 už v UFC, to nemá leckdo, no. Uvidíme, jak bude vypadat po 5 zápasech v organizaci. Viktor Igo porazil Pedra Falka, 25-4, taky pěkný, to bylo na body. Pak docela překvapivý výsledek za mě, Jo, navrátivší German Derendemi prohrála s Normou Dumont na body. Ten zápas jsem bohužel neviděl, asi si to ještě pustím, protože Taky German ne. Derendemi je jedna z mých oblíbených ženských zápasnic. Takový jako, že všem vnutila ten tajský styl, ani Nunes s ní nechtěla být v postoji. Ale bohužel ten věk nezastavíš a ona ona měla umělý těhotenství, že? Protože je lesba a narodil se jim dítě a teď se vracela a Iron Lady už je 39 let, no. Takže už je takový podzim kariéry, ale zkusila to ještě, no. No, 10-5 pak má teď rekord. přišel za mě vlastně jako takový hrozný zápas Březky, který uznáme, že ho ze souboje s Martinem Budajem a Walter Volker, což je mladší brácha Johnnyho Volkera. A jako koukalo se na to, Radime, máš vyplej mikrofon. Koukalo se na to tak jako těžko prostě, no nevím. Měl jsem mu to říct po konci. Nejde mluvit, tohle. Jsem říkal jenom mladší, větší, bratr. Tak, mladší, větší, ale jako čekal jsem asi trošku víc, je to dáno tím, že asi jak to bereš v potaz, jakože Volker a tohle, že to bude akčnější, bral to hodně na zem, ale vlastně po prvním kole byl vyflusaný a Březky, byť to taky není nějaký jako extra bojovník, nebo že by předal nějaký extra výkon, tak ale měl té energie o kousíček víc a Tam byl jako hrozně vtipný moment a viděl jsem to přesdílený. Ve tohle to neuvidí, že by se někomu stalo v lehčích vahách a že ho tam držel, počkej, myslím si, že ne, že asi Březky kontroloval, držel ho v želvě a Volker se jenom zapřel s nohou, zvednul prdel a dostal se za něj a on tam úplně propadnul Březky, že už jako si viděl, že jsou jako Jo. úplně jako, že jsou rádi, že můžou popadnout dech, ale minule jsem tady říkal, že je to trošku designovaný, aby se předvedl na Březkym právě brácha Volkra, ale Březky vyhrál, takže se snad asi udrží v UFC, no. Teď byl, Otázka, no, jako jo, no. teď kdyby Volker za prohrál, tak mě, už byl v háji, no.
Bylo to zklamání, jako snažil se to brát přes tu zem, ale bylo to tam jako na té zemi vlastně nic z toho nevytěžil dalšího, unavil se a pak už to bylo takový jako přežívání, takový, jak to známe z těch těžkých vak, že prostě jedna rána a Tam vydecháváš se, jde aby něco přišlo, no. až o pro mlíko a cukr, víš, ještě. Raděma to znechutilo ten zápas úplně. No a Volker asi musel vysadit, no, když šel do UFC, protože když jsem viděl ty fotky Jo. předtím a Tinder profile pic versus když opravdu přijde, tak ty vole, on No, měl sixpack a tady prostě měl tátovský tělo, no. Tak, to byl jakože opak nechci úplně obvinovat, ale přijde mi to docela tady okatý až moc, no. Glow down. No, tak. Máš fixu? Jo, to mám rád něco v ruce, když to mluvím. Morono McGee byl první zápas hlavní karty, skončilo to na body, nakonec vyhrál Morono, taky takový už jako letitej veterán, šel tyjo, s kdekým v rámci UFC. A McGee už má, Ježíši Kriste, on má 4 výhry z třeba z 10 zápasů. Ne, 3 výhry z 10 zápasů, tak to je paráda, no. Ty červený už je tam hodně, no. Tak z No. 11, 3. Pěkný, teď má 3 prohry v řadě a 2 prohry na KO předposledně a teď na body, no, takže tam už se trochu chýlí ke konci ta kariéra. A Ale Morono jako ukazuje, že do určitý úrovně dokáže ty lidi porážet, vždycky přijde nějaký tak. velký test, nějaký fakt těžký mač a tam to nevyjde, ale dobrý zápasník, no, pěkný postoj. Ale moc pěkná přebíjená byl Campbell Peak. Hezký zápas, celý 3 kola, furt se jako přebíjeli, střídali se. Campbell měl z toho zápasu víc, ale Peak se, jak vlastně mi přišel po prvním kole unavený, tak se vůbec nevzdával. Nakonec Campbell byl jako na konci toho zápasu unavenější, Peak se tam furt snažil. Taková jako non-stop akce, moc On hezký se ho Black zápas. odpojil, jo. On tomu asi vypadlo, jak byl to. Co zapojí. Takže za mě moc hezký, teď nevím, jestli tady píšou bonusy, nedostali bonus, teda on pak byl ještě tam další to. Nevadí, ale říkám, za mě hezký zápas. Campbell s Trevorem Peakem, pak přijel Ignacio Bahamondes, který naposled zápasil s Lajosem Kleinem, kde právě zmiňovali Nádhera. komentátoři, že vlastně Lajos ukázal takovou tu cestu, že zkracovat vzdálenost, mít mu na tělo, nenechat mu ten prostor na ty kopy, což úplně Giagos neudělal. Dostal tam vlastně Giagos. Giagos, co jsem řekl? Giagos. Jo. Dostal tam záušáka takový, který ještě jako zvládnul, pak ten ta otočka na tělo, to už bylo takový jako znamení, že můžou přicházet ty kopačky a nakonec tam prostě si Bahamondes hezky počkal na tu chvíli, trefil hlavu a bylo Ale hotovo. on fakt jako s obou postojů úplně rovnoceně, že to není, že by si viděl, že v jednom je horší. Moc se mi to líbilo. A ještě jak tam dal tu sekvenci, že dal otočku na tělo, zařídil si, že si bude kryt spodek a pak mu hned dal na hlavu. Co to Ne, máš rád, jo? to bylo opačně, podle mě. První mu dal na Nebo, hlavu a pak mu dal to OK. tělo právě, že jako střídal ty pásma hezky. Ale fakt jako Líbilo se mi vytvoříš to. Jo, reakci, jo? jo. Do poslední chvíle to vypadá identicky, ta technika. A ukaž nám, co si tady, zase máš vyplej mi krak, no. Teď už ho mám za play. Jo. Právě mi přišel. Ty krávo, bomba. Unboxing. Leskne se to. Leskne se to, není vidět, co to je. Jo, Jirka. OK. Jirka. Dej to blíž, prosím. Jirka Limit 3, jo. Dobrý, dobrý, no, to je Tak jedno. na půl Performance Institute. Ono to mění do toho pozadí, víš? Takhle. Ne, Teď je to hezky vidět, jo, nice. A podlaha z jakého zápasu? To není podlaha, to jsou jeho trenky. Jo, a tak z jakého? To tady není. Z Tam běžného musí být nošení. napsaný. Jo, ne, asi. Nedělní trénink, BJPčka. Propocený. Je to jenom, že to je materiál přímo od Jo, zápasníka. OK. Pěkný. Ty A vole, to si, parádní. jak jsi ji získal? Koupil nebo v nějakého breaku? Z breaku. Pěkný. A hodnota, cca. To teď nevím, oni vyšli hlavně jenom tři, že jo, letos. A já mám jednu z těch tří. Takže po víkendu to bude dvojnásobný. No to doufám, ty vole. Už si na ní dělá záluzk body, že jo. Tak vidíš, toho můžeš stáhnout, hezky má západ před sebou velký, tak toto No. může investovat. Hele, jenom teď, já jsem teda neviděl ty další zápasy, ten Mariscal s tím Šeriérem, mají zápas večera, ale neviděl jsem ani Jacksona s Hernandezem, tak jestli k tomu něco máte vy, tak budu rád. Bohužel úplně. A Mariscal, to je ten, jak jsme tady minule řešili, že to je ten, co porazil Píka, že jo, v tom taky šíleném zápase. Tečel s francouzským bojovníkem, vyhrál hodně těsně na body, bohužel to nemám úplně doplněný, takže Jo.
Pěkný zápas, no, jak se když tak puste. No a k Jacksonovi bych řekl jenom, ať se lidi podívají, jak vypadal nedávno, jak vypadá teďkon, to je naopak od Volkra, tak to je glow up století, ty Co vole. kdybych vám řekl, že největší comeback v historii MMA se nestal v kleci? Nahoře. Jako fakt švihák, ty vole, to musím uznat. Fakt, Pavle, jako na naše dovolená v Turecku se To je nezadržitelně jasný. blíží, no. A To je kdyby se úplně nám jasný. leskly zuby, tak se taky nedivte. Hele, a pak Víš, přišel hat. homoláku řešíme Damona Jacksona, který měl prostě, vole, vlasy tady do půlky hlavy. Úplně první, čeho si všimnuli, že je to lepkoun. A frér byl na transplantaci a teď vypadá jak filmová hvězda, vole. A vyhrál Ale zápas. je to zvláštní Takže... náhoda, ale já jsem tady kurvěk za kamarádem udělat nějaký věci, který se vrátil z Turecka před 4 týdnama. Má to Má nový vlasy. Ale No. fakt jako je to hustý, no. A třeba když se podíváte, Elon Musk si to nechal udělat před lety a to samý LeBron. Takže proč ne, Funguje no? to evidentně, no. Proč ne? No, funguje, ale tyhle ten proces jako není úplně prvý. Ten kámoš mi říkal, že 7 hodin ležel na sále Jo. lokální anestezie, nemůžeš se vlastně pohnout, tam ti prostě píchají napřed tady, potom ti to píchají tady, pak nemůžeš 6 týdnů skoro nic, ty vole, pak to celý vypadá, a pak teprve naroste, to je proces jako kráva, ty. No a pak jako nějakou dobu z toho těžíš, no. Fakt si ten vzhled to změní na první pohled, no. Takže Damon Jackson, teď šílený. Výhra v životě i výhra v kleci. Ano. Na split, ale dokázal to Yes. Hernandez docela dobře přemoct, no. S tím, A že... pak přišel. No, sorry. S tím, že jo, jsme říkali, že Hernandez je spíš jednokolový zápasník, tady to tak dotáhnul. A Damon Jackson po dvou porážkách dokázal zvítězit. Dobrý, no. Předtím vlastně prohrál s Topuriou, tak teď by ho dal. Ne, asi. No a pak přišel hlavní zápas, který jako některý tak jako pod vlivem emocí označoval jako zápas roku. Úplně si to nemyslím, nicméně to jako byla hezká bitva. Ellen Curtis odveta. Curtis bral ten zápas na poslední chvíli za Vettoryho. Relativně vyrovnaný, Ellen jako za mě jako jasná výhra. Trošku jsem se divil, že nespamoval, nebo takhle, v 5. kole samozřejmě spamoval ty takedowny jako o 106, protože neměl sílu, ale že vlastně v těch prvních kolech, kdyby dával takedowny, tak podle mě vyhrál jako mnohem hladčí, protože vlastně co zkusil, to skoro doručil. Měl tam tu kontrolu, dostával se dozad, bylo tam nějaký pokusy o škrcení, takže jenom jsem se spíš divil, že Ellen nešel po těch takedownech víc. V 5. kole už to bylo takový jako hodně zoufalý, Curtis měl trošku víc síly, což je překvapivý na to, že to bylo na poslední chvíli, ale nakonec jasná výhra a ještě to skončilo tak, že Curtis se zranil v posledních vteřinách, mu tam v té noze nějaký hamstring nebo něco, myslím, že tam měl Radim o tom psal, Po že podkolení šlachy, no. jo, tak dokonce pod kolenem, takže to bylo takový jako smutný pro něj, že zápas na poslední chvíli prohrá a ještě zranění, který ho asi vyřadí na nějakou dobu ze hry, no. Nevím, jestli k tomu chcete něco. Strickland mluvil o tom, že Curtis byl podtrénovaný, že vůbec jako nebyl připravený, což mi zase nepřišlo, nebo jestli jo, tak klobouk dolů před tím, že dá pět Přeložil jsi to kol. na podtrénovaný? No, jako... Napadlo mi to jako první v tu chvíli. Že neměl natrénováno a lítl tam Strickland, že tam byli točit s UFC štábem a že prý musel dát jako s Curtisem jedno kolo, že kdyby s ním dal víc kol sparingu, takže Curtis má sebevědomí v prdeli a nemůže do toho zápasu, takže takový zase jako Stricklandovský vyjádření klasický, ale myslím si, jako, že za mě Curtis vůbec nebyl špatný výkon na to, že to bylo na poslední chvíli, jestli neměl pořádnou přípravu, za mě jako klobouk dolů, když vezmeme kontext těch událostí. Ale podtrénování je jako regulární pojem, ale jestli tam uvidíte. A No, tak vidíš. mě to ty hodinky říkají taky, protože nemám chruďák. Podtrénu. A nosím prostě jenom mimo trénink, tak jsem prostě podtrénovaný, takže Pavel je úplně ready. Yes, dobrý. Děkuji ti. A jak No, by hele, se to to, a jak bylo... by se to řeklo jinak? No, tak ono se to jako tohleto slovo moc nepoužívá, že? Jakože spíš jako řekne, že nebyl moc natrénovaný, nebo že neměl natrénováno, No. ale asi jako jednoslovný slovo proto moc neexistuje, tak nějaký jako takový hezčí. Je to v pohodě. OK. Hele, to je QFC všechno, já nevím, máme nějakou hoďku na ten základ, jestli chceme ještě projet nějaký novinky, třeba když jsme zmínili Buddyho, můžeme říct třeba, že má velký zápas s Arlovským. Oba Slováci v UFC, že jo, mají velký Pravda, pravda. zápas. No, takže Martin Budaj, že avizoval, že bude mít další To se mi teď zápas. sekáte, tak nechci moc mluvit. A nakonec je to teda Andrej Arlovský, jdou spolu v půlce června, tuším, obrovská 15. šance. 6.
takže v půlce června. Je to obrovská šance, že Arlovský letitý veterán, vlastně je klobouk dolů před ním, jak se dlouho drží bývalý UFC šampion a furt je na tom vrcholu nějakým, i když ne úplně na tom nejvyšším, ale furt jako měří síly Před 20 lety vyhrál titul, no, a furt tam je. s těma elitníma bojovníkama. Za mě výborný zápas pro Buddyho, kde má velkou šanci vyhrát, získat scalp nad velkým jménem, což je vždycky takový, jako že to světlo na tebe zasvítí trošku víc a tam jako výborná šance. Hlavně, že jo, Arlovský měl teda tu fázi, kdy dostával hodně knockoutů a musel změnit svůj styl, který občas byl jako nemastný, neslaný, ale myslím si, že Budaj by si to dokázal, by si to měl dokázat prosadit, protože víme, že on jede přes ten šmelc na pletivu a věřím, že může vést ta cesta na Arlovského, který muž je asi určitě hodně přes 40 a furt se tam drží, ale je to velká příležitost a když s ním zápasíš, tak si tě všimne víc lidí, než když zápasíš s někým méně Přesně výrazným. tak. Například Ještě s Gazievem. Martin Budaj získal černý pás BJJ, takže další velký úspěch. Já s ním budu probírat vlastně, co říká na ten zápas s Arlovským a takhle, buď ve čtvrtek nebo v pátek, kdy vlastně budeme natáčet první speciální díl o kartičkách, kde nebude chybět ani tady to rozebrání, takže máte se na co těšit. A Jo, Arlovský Arlovský. 45. Těším. Jo, chtěl jsem to říct, 45 let, což je neuvěřitelný. 24 sezon, nebo no, 24 roků v profesionální kariéry. No a můžeme navázat rovnou druhým Slovákem, který má před sebou velkou výzvu. Pár dnů zpátky mi psal Palo Kuruc, že jo, trenér Lajoše, že nakoukával ty Agamoyzese a že hustý zápasy a říkám si, no tak má dobrý vkus na zápasníky a 2 dny na to vyskočí, že na to nakoukával, protože Thiago Moises bude soupeřem Lajoše Kleina. 2 týdny zpátky zápasil, řešili jsme, že po tom, co dostával obrovský utkání, takže byl na prelims Apexu, což bylo trošku dehonestující. Vyhrál tam na ty kalfkiky ostrý a jako těžký zápas pro oba dva, protože Lajoš, že jo, i tím, jak porazil toho Bahamondéze, ten jeho poslední výkon taky krásný, ukázal, že se hrozně zvednul, ještě jak chodí tu lehkou váhu. Otázka, no, jestli je to těžší matchup než ten Joel Alvarez, to byl zase větší pavouk, ale myslím si, že tady asi jako Moises to bude chtít spíš tahat na zem, protože postoj s Lajošem se nikomu nepozdává poslední dobou. To je fakt těžký, ještě levák. Moises zápasil docela proti hodně levákům, takže mají co nakoukat, zároveň Moises je na ně už hodně zvyklý. Jedním z nich byl třeba ten Makačev. Určitě zajímavý utkání na papíře, no. Souhlas. Já nevím, jestli nějaký novinky, jako jestli to sem projde rovnou teď, jako v tom bloku dalším budeme mít to jako fakt extrémně hodně, tak jestli ještě zabředávat do nějakých novinek, nebo jestli prostě... Jo, určitě něco ještě, zmiň to. Tak můžu zmínit ještě vlastně, ale to budeme probírat, když tak asi jako v tom, co bude, ale že Tadeáš Růžička má zápas bez rukavic, teď v sobotu ve Valhalla Fighting, takže taky taková nějaká jako nová zkušenost. Tadeáš jako, že tvrdí furt, že se vydává na novou cestu, což jsou zatím spíš slova než činy, o čemž by mohli mluvit zaměstnanci McDonaldu, ale třeba se to konečně zlomí, přejme mu to, jako ten talent tam je nesporný. Teď tady vidím aktuální novinku, že zápas Mukamed s tou Dridy na RFA 16 nebude, k tomu se taky dostaneme, k tomu turnaji v další pasáži. John Jones byl, nebyl zatčen, byl, nebyl obviněn. Evidentně tam prostě nastal nějaký problém, když tam komisaři přišli na kontrolu. Byl, Jones nebyl, tam zbyl, nezbyl. jako údajně slavil, takže byl asi zase takovým jako povzneseným stavu, řekněme, jak No on to hlavně umí. věděl, že ať mu vezmu jakýkoliv vzorek, tak ta krev bude barevná prostě. No. Že jako tam není šance, že by si toho nevšimli, viď? Když tady zrovna teď nandanej. Jak On to... zveřejnil potom ten záběr, jak tam odsaď odcházejí, je hezký, jak si tam plácne s tou komisařkou, že jo, tak... Tak víš co, ono, když se jako vyhneš jako smrti, tak ono pak si docela šťastný, že odjíždíš, takže já bych tomu zase jako nepřikládal nějakou váhu, jakože ty Ne, zrání kamarádi. tím jsem spíš myslel, jako že jestli byl po party, tak jestli tam měl nějakýho čistýho kamaráda sebou, že jo, tak Jo. ten mu tam zařídil odběr a... To No, když tam... spekulujeme samozřejmě. Ne, a to je dobrý téma, že to říkáš, že Jirka Procházka ještě než odletěl byla tiskovka a říkal, že měl
vlastně jako nejpřísnější kontrolu, že samozřejmě víme, že Jirku, že USADA jednu dobu tak nějak jako šikanovala, můžeme říct, jako, že tam měl testy skoro každý druhý den. Teď byl testovaný tuším dvakrát nebo třikrát zatím v novém roku, ale říkal, že ten poslední test byl jako teda nejpřísnější, že tam ten kontrolor byl teda jako hodně důsledný a že musel trenky až ke kotníkům a evidentně tam jako dohlížel ten komisař, že to jsou jeho vzorky, jako opravdu, takže říkal, že to bylo takový jak ve školce. Řešil jsem tady někdy ty triky, co měl Mike Tyson na No, tohle? jsem o tom mluvil, no, že měl umělýho ptáka a tak dále, jakože byl takovej to Vynalézavý. kreativní. Už v těch letech, že jo, jako. Tak, takže Jones, je to takový, byla zpráva, že byl zatčený, nebyl zatčený nakonec, ale evidentně tam jako obviněný nějakým způsobem je, řeší se to, je to zase takový nějaká kaňka, samozřejmě, hele, nevíš, mohlo se stát, že fakt třeba on říkal, že ty komisaři byli takový jako, že se k němu jako nechovali s respektem a byli takový jako neprofesionální, což mohli, nemuseli, ale u Jonese, který měl těch kauz, že bych tady mohl mluvit další půl hodinu, je to takový jako, spíš jako věříš asi těm komisařům aktuálně, než jako úplně Jonesovi, ale těžko říct, ale já Ne, si pamatuju. Jonesovi, že? Ještě, jo, no. To je jasný. Ještě nějaký případ, kde myslím si, že Chael Sonnen to byl, když nějak zápasil s Wanderlejem, takže prostě na hale za ním přišel nějaký týpek a dělej, pojď se mnou, šli do nějaký zavřený místnosti, ani mu neukázal průkazku nic a dělej, budeš tady chcát. A on, no tak to teda nebudu, že jo? Prostě co ti je? Odešel pryč a pak měl tahanice kvůli tomu, ale ten člověk, že se nechoval tak, jak se měl chovat, no. No jasně, Takže no. někdy jako fakt asi nevíme, jak to bude, ale blbý, že John Jones má takovou nálepku, že už mu nikdy nikdo nebude nic věřit prostě. Já mu věřím 100%. A tak a ty věříš Tonymu, vole, že měl věci ve zdech, že jo, doma. On by tam To dal, ale tak. je jasný, že jo, no. Když jsem mu to tam pomáhal dávat. Já byl ta zeď, vím to. asi. Ne. Ale ještě z aktuality, tak taková velká aktualita. Patrick Kinn se už se rozhodnul. Jo, a ty prej, oh, to je telenovela a já v hlavě, to je o tom Bartoš udělá No článek. tak, to je úplně jasný, A samozřejmě, tak to že to... musíš, ne, teda, jako o tom Že udělat jsem článek. nerozklik, ten článek ještě jsem nerozklik, ty jo. Jak Rozhodnu ještě, to. teda? To napravíš. To napravíš, no. Mazej, už to rozklikávej na telefonu, vele. Ne, jako Patrik se rozhodnul, dá se říct, že my jako víme, jak se rozhodnul, nebo signály z několika stran naznačují jasně, jak se rozhodnul. Já myslím, že to jako Patrik naznačuje nějak mezi řádkama taky. I když jako teď ta poslední zpráva, že vydá info jako buď v češtině nebo ve polštině, taky taková jako hezky s tím jako pracuje, umí s tím čarovat. Ale každopádně je jasno a během pár dní, možná než vyjde ten breakdown, tak možná už se zase vyleze ven, takže budete vědět, ale Tak řekni, každopádně co si se... přečet mezi řádky. Já to zase nechci být jaký ty kazišuk, jako, když to vím, tak nebudu říkat, jako, co si myslím, že jo, jako to prostě... To, takže nechám to na Patrika, ať to asi má nějaký jako způsob, jak to chce oznámit, tak ať to Aha. oznámí a... Aha, já chci ještě tady zmínit, teda nevím, Můžeme mít jaký, ty do jaký balóny. míry. Jedny by byly žlutý a druhý by byly... Jaká je barva KS? Víš, že by píchnul Červená balónem? taková asi, no. Černo-červená, no. Byl takový gender reveal s organizací. Yes. No, chtěl jsem zmínit, že Rinat Fakhretdinov, který že jo, je přemožitel Michailidise a Kevina Lee, takže mu v jeden den vypsali zápasy ve dvou sportech. Jeden je tady s tímhle sympaťákem Craig Jones, budou proti Yes. sobě v grapplingu a druhý zápas je s Nicolasem Dalbym, to je zase v UFC, takže bude mít co dělat. Jedno je týden po Buddym a s tím Craigem Jonesem to nevím, ale to je zase v Karate Combat. Takže Yes. tam si přijde na pěkný prachy, dostane epickou submisi a pojede domů na Fakhretdinov. Ale asi poslední taková jako novinka, Machmuradov nenastoupí do zápasu s Pereirou, který měl být v květnu na UFC 301. Měl infekci, ukazovali video, ta díra v tom krku je jako evidentní, velká, je to prostě věc, kterou jako nemůžeš naplno trénovat a ten zápas by byl vlastně za ten necelý měsíc, tuším, že to nějaký 5. května nebo tak nějak ten turnaj. Takže bohužel Mach přichází o zápas, ta smůla se mu jako lepí na paty už dlouhodobě, bylo to dloubanec do oka, x zranění jako předtím, dlouhý pauzy, takže doufejme, že se to třeba jako zlomí a už má vlastně Pereira má nového soupeře, což je ten Igor Potiera, nebo jak se jmenuje, Poitier, ano. který měl jít se Šarou. s děsivým Magomedovem, ale ten teď dostane asi novýho soupeře na Saudskou Arábii, takže uvidíme, ale náhrada byla velice rychlá. A Jo. možná podle mě nebyl ten Potěrek, jak porazil toho No, Šoguna. jo, Šoguna, no, jak proslavil. Tak slavil hrozně, no. ho posílej do Brazílie zpátky, to je jasný, no, OK. A.
Já jsem chtěl ještě zmínit že, jednu. promiň, jenom, že by to byl takový ukrajinský kolby, jo. Jo, no, jako se svým způsobem, no. Kolby Tak kol z nějak. Ukrajiny, to. No. Ale já si ještě, abych to ukončil, ve finále říkám, že Muradov může být rád, protože letět do Brazílie s Brazilcem, ještě s Brazilcem, který minule ukončil Oleksijčuka za minutu a něco. V ostrý zápas by to byl hodně těžký a samozřejmě Machovi se teď smůla lepí na paty, že byly zrušeny zápasy, byl ten eyepoke. Teď ještě je tady to plus ta infekce, psal, že se mu vrátila po druhý za 20 dnů. No, takže To se víš, jako... kdyby vyhrál, tak je to jako fakt cenný scalp, hodně Jo, cenný. ale já si myslím, že procentuálně to bylo pro Michala spíš, no. Já si spíš myslím teda, že pro Macha teda, ale No, tak my teď už se to můžeme je jenom domnívat, no, ještě. právě, no, to je Nerozvíme se, no. co by kdyby, ale myslím si, že ten styl by vyhovoval Machovi. Ten. Hele, Styl, mě to ne teď... styl, No, fakt nevíš, co udělá. Homolák si dá teď reklamní pauzu, nebo okýnko teda, ale ještě bych jenom řekl, že asi na ten díl ukončíme úplně ten hovor, asi ne, ať prostě nemusí pak mít render toho x hodinovýho a dáme nový call na třístovku. No, Vydej. počkej na 300, já bych sem hodil ještě ty akce, které nás čekají, že? Třeba 300. No, třeba No, jakože... PFLko, RFA a takhle. No, jakože A budu domluvit další tři, části. no to bych neudělal, Tak se pak já bych domluvíme. 300 nechal jako 300 čistě. Ale to Teď budete jo? musí přihávat, tak já tam tu reklamní pauzu, ať máme jednu část uzavřenou. Já se Tak. připojím po tobě s reklamou. Jasně. Takže reklamní pauza. Děkujeme všem, že podporujete na Je Hero Hero. reklamní. To je to důležitý. Je vás tam furt těch 500 pade, plus minus 1, 2, 3 lidi, furt lítají tam zpátky, což je mi divný, že to prostě furt lítá takhle nahoru dolů a furt okolo stejného čísla, že prostě to takhle Yes. spadá, vlastně to furt jako stejný. Což je super, když se vás zecne víc, budeme samozřejmě rádi. Je tam extra obsah, který určitě stojí za to. Co mě osobně hodně baví, tak jsou Paulovy rozhovory s MMA Onem Maske, s klukama z Německa, okolo těch německých turnajů, vlastně takový to pozadí těch kluků, který my neznáme, protože jsou prostě z Německa a on zase jak tam žije, tak je zná, že to je super. On za tam dával nedávno výborný rozbor jednoho takového sympatiáka, který určitě stojí za zmínku. Děkuju. Prosím. A tím, že to je reklamní pauza, tak poděkuju za monstry, který dneska piju teda jenom já, protože jsme se s klukama Co nepotkali, takže kecáš, ty krávo, jdu vole? zaradit. Ty máš kafe a energy drink? No Ty jasně. To píčko. jsem měl i minule. A počkej, druhý kafe, já jsi rozlil kafe, tak jsi pro jistotu dal. Ne, já mám teď druhý kaf. Toto rozlitý už je jako třetí hlavně. A teď jsem si udělal čtvrtý. To je A pán. mícháš to? Máme Chceš horký 10:30, kafe, tak... máme 10:30, za chvíli si otevřu Monarcha a potom si udělám další kafe. Takže to Yes. pije jenom Homolák. Je to pán. Vlastně Zatím od jo. tuto chvíli ho piju jenom já, ale za ty Tak. děkujeme. A připomenu spolupráci s goldnutrition.cz s promokódem Homolák 10 na proteiny, omegy, vitamíny, tyhle ty věci. Homolák 10 na goldnutrition.cz a mrkněte se na FPT shop na ty čepice, které mají kluci tady v těch hrozích. Vlastně vidíte, jak to ukazuju, a to je jedno. Honza zradíme, mají FPT čepice. Máme skladem, mám tam nějaký kafíčko. Pavel má FPT pleš, FPT kouty. No, má... I když já je tam mám taky, to. My je schováváme s Radimem právě. K tomu jsou dobrý ty kšiltovky, víš? Když je Nemusíte nemůžeš do jezdit Turecka. do No, Turecka, to. asi. No, až se rozjede dodávka, tak vypustíme ještě tu limitovanou edici toho jednoho produktu, který mám připravený už dost dlouho, ale dodávka stále protestuje. Takže na to se můžete těšit. A tím ukončuju, co jsem já potřeba povědět, a předávám slovo Radimovi. Tak já, jelikož mám tady mikinu Sportzu, tak bych chtěl vlastně pro lidi, co mají rádi kartičky a nějakým způsobem by chtěli v tomhle tom odvětví třeba i pracovat, tak se mrkněte na stránky Sportzu, což je firma, která vyrábí kartičky a nabízí několik pozic teď konc pracovních, takže myslím si, že kdo by chtěl se v tom uchytit, ať už třeba jako grafik nebo projektový manažer, tak se podívejte na stránky Sportzu a je tam vypsaných snad 4 nebo 5 pozic, takže určitě pokud máte o tohleto zájem, tak se tam mrkněte. A když jsme u kartiček, tak na Hero Hero se můžete těšit. Ono to zase bude blbě vidět. Tady Je to vidět. bude giveaway o podepsaného Jiřího Procházku. Oh yeah. Takže další
další motivace pro Hero Hero. Tak Yes. jo, tak já ještě jednu vtipnou věc, co se teď stala. Mně přijde vtipná. Takže, že právě před tím rokem a půl, když byla ta moje chvíle v tiskovkách, že jo, když jsem řekl, že jsem teda Honza a ne Vojta, tak tam jsem si myslel, že už jako se to jednou provždy uzavřelo. Jenže, jo, a backstory bylo, že vlastně Ondra Novotný si mě spletl s tím Vojtou Novákem, který je údajně, tady, nebo řekl se nejlepší český bodový rozhodčí, jenže teď v poslední epizodě podcastu Ondrovýho, tak zmiňoval právě ten legendární rozbor Veličkovič versus Kertész, který nevydali kvůli kvalitě toho videa, nebo že se tomu to nelíbilo produkčně. A že to tam rozebíral Honza Novo. Teď mi přijde zábavný, že se mě to ve finále netýká, takže to nemusím nějak řešit. Ale co mi psal Vojta Novák, krom toho, že bych mohl jít bodovat teď do Frankfurtu, jestli si toho někdo všimne, tak říkal, že byl pak na gala a nikdo mu neřekl jinak než Honzo. Takže potom, co mě nikdo na gala neřekl jinak než Vojto, tak se kruh uzavřel a dost zábavný, no, za mě. Takže doufám, že si to nějak v budoucnu vyjasní a zdravím Vojtu Nováka pravýho. Máte aspoň společnou fotku nějakou? Nemáme, už jsem na to párkrát myslel, ale vždycky pak, jak jsou ty fajty a takhle, a každý máme nějakou svou práci při turnaji, tak si na to nespomenu, Takže společná fotka, potom face swap a bude se hádat, kdo je kdo. To je dobré. no. Vojta Honza, Honza Vojta. Přesně. Dobro, A tě máme. ještě prosím, poslední věc, chci jenom dát shoutout Tatami, který teď se rozhodlo dělat videorozbory nějakých sekvencí, dělá to tam Honza Stach a teď rozebírali Vavřiňáka proti Kinclovi, tak když tak pro milovníkem mé země Tatami s Y rozbory na YouTube. YouTube to je, OK. Bezvá, tím máme teda ukončenou sekci proběhlý akce, řekněme. Tím pádem končí i YouTube díl. Je to tak vlastně? Tak a teď na hýrou části probereme, co nás čeká, což je obrovský množství turnajů. Je to UFC 300 primárně, který bude RFA mít 16 primárně. PMLko tak samozřejmě RFA primárně. 16, PML-ko, no, to je asi ten hlavní základ, plus komentáře s Hero, kde jich bylo hodně, odpovídáme na všechny, takže nás čeká výživná pasáž na Hero Hero. A ještě teda někdy v průběhu týdne rozeberu Jirku s Pereirou, sice je to kyselý jablíčko, ale přidám tam video s rozborem teda na Hero. A teď mi jenom došlo, že z proběhlých akcí jsme neprobili Red Face. Já mě to došlo, ale nechtěl jsem to řešit. Tak to, k tomu se asi stejně vrátíme v těch komentářích, To ne? je pravda, vlastně problém to bude to, že se o mně mluvilo, že jsem snaživý, hodný kluk, takže se k tomu dostaneme na hýrou části. Ale ještě něco, no. Ale a krásný. Tak tím tady děkujeme za pozornost a vidíme se na Hero s našima hrdinama. Majte se. Vítězství. Ahoj. Čau. Čau.